Zdravím vás, přátelé. Každý den se na naší planetě odehrává spousta úžasných věcí. Dříve jsme se o tom mohli dozvědět jen z něčího vyprávění. Dnes můžeme cokoliv zachytit na svůj mobil, který máme vždy po ruce. Kamera je prostě úžasný vynález. Sotva si dokážeme představit, jak nebezpečný a nepředvídatelný by byl svět, kdyby lidé nezačali natáčet všude možně. V dnešním vydání uvidíte věci, které vám rozum nepobere. Nebýt kamer, nikdo by tomu nevěřil. Hořící voda? To nedává smysl a zní poněkud nevěrohodně. Každý přece ví, že něco takového nejde. Avšak dějiny uchovávají minimálně jeden doložený případ. Stalo se to v Mexickém zálivu v roce 2021. Hladina oceánu se vznítila. Podle zpráv z médií byl požár způsoben havárií na podvodním potrubí některé z mexických státních společností. Příčinou byl únik v hloubce 78 metrů blízko ropné plošiny. Je to fenomén, který chce vidět snad každý cestovatel. Řeč je o modré lávě. Podle vědců se jedná o vzplanutí oxidu siřičitého, jehož teplota při erupci dosahuje 600 stupňů Celsia. Kontakt se vzduchem vyvolává vzplanutí. Tak vzniká modrý plamen, který může vystoupat až do výšky 5 metrů. Pak část plynu kondenzuje v kapalnou síru, která hoří jako jasně modrý oheň a stéká po svahu sopky téměř jako láva. Někteří fotografové cestují do Indonésie s jediným cílem – zachytit tento mimořádný přírodní úkaz. Co byste si pomysleli, kdyby vám někdo řekl, že je možné chodit nebo dokonce běhat po vodě? Pravděpodobně si vybavíte Ježíše nebo šaolinské mnichy, kteří léta trénují, aby mohli urazit po vodní hladině pár metrů. A co řeknete na toto video? Zachycuje úplně obyčejného losa, který běží po vodě vedle lidí plujících na člunu. Jak jistě chápete, řeka byla poměrně hluboká, ale zvíře se přesto pohybovalo po hladině. Buď to byla nějaká vyšší bytost, která se náhodou dostala do záběru, nebo ten los má superschopnost. A nebo jde o nějaký podvrh. Co si o tom myslíte? Napište svůj názor do komentářů. Všichni víme, co je to maják. Na světě jich není málo, ale jak často jste už viděli maják, který je jako tento zcela izolovaný v oceánu a chybí mu jakékoliv spojení se souší? Tato stavba byla postavena v moři nedaleko pobřeží. Je vysoká 47 metrů a fotografie, kterou právě pozorujete, byla pořízena v roce 1989. Fotograf Jean Kichard se rozhodl vyfotit mořskou bouři z vrtulníku. Muž věděl, že prudké bouře nejsou v této oblasti ničím neobvyklým, ale rozhodně nečekal, že živel bude tak neskrotný. Bouře byla tak silná, že vlny prorazily dveře majáku a částečně vyplavily nábytek a další věci. Hlídač Theodor Malhorn byl v té době v budově. Zavolal pomoc a čekal na evakuaci. Vesmír je oblast, kterou je poměrně obtížné prozkoumat a vyžaduje to obrovské investice. Některé státy se přesto pokouší o výzkum mimozemských objektů a ne vždy o svých zjištěních informují veřejnost. Přinejmenším proto, že vědci nemají zdání, co to vlastně mají před sebou. Přesně tak to bylo s tímto objektem. Jeden z očitých svědků pořídil fotografii na tajné základně, kde zkoumali něco, co vypadalo jako UFO ve tvaru trojúhelníku. Kdybychom brali zdroje jako důvěryhodný, lze věřit tomu, že vyfocený létající objekt byl vyroben podle mimozemské technologie. Ale pokud je to pravda, proč USA doposud nepředvedli svůj unikátní letoun v akci? Přátelé, myslím, že jste stejně jako většina lidí žili v přesvědčení, že něco jako hranice mezi oceány je prostě nemožné. Vždyť voda z obou oceánů se smíchá a žádná viditelná hranice tak nemůže existovat. Ukázalo se však, že to není pravda. Právě kvůli hustotě vody a rozdílům v obsahu soli vzniká mezi vodními proudy povrchové napětí, které funguje jako tenká stěna, jež brání promíchávání oceánů. Na fotografii to vypadá spíše jako nepovedený Photoshop. Věděli jste, že brána do pekla přece jen existuje? Přinejmenším toto místo je jí šíleně podobné. Hořící kráter nedaleko oázy Darvaza, lidově nazývané brána do pekel. Místo se nachází uprostřed pouště Karakum, asi 260 km severně od Ašchabadu v Turkmenistánu. Tento přírodní úkaz přitahuje pozornost vědců i turistů z celého světa. V roce 1971 zde sovětští geologové objevili ložiska zemního plynu a provedli vrt, který způsobil zřícení. Horní vrstvy půdy se jednoduše propadly do podzemní jeskyně, čímž se odkryla velká díra plná plynu.
Aby nedošlo k otravě lidí a dobytka, rozhodli se geologové plyn zlikvidovat popálením v domnění, že oheň časem vyhasne. Od té doby uplynulo 50 let a kráter stále hoří. Technologický pokrok lidstva je obrovský a je těžké uvěřit, že za celou tu dobu se nikdo ani jednou nesetkal s UFO. Musí existovat někdo, kdo na něj alespoň jednou narazil. Podle tohoto videa se to stalo už docela dávno, ale z nějakého důvodu nám o tom nikdo neřekl. Podle jistých zpráv se neidentifikovatelné létající objekty mohou pohybovat rychleji než rychlost zvuku. Z tohoto důvodu je lze jen stěží spatřit pomocí sofistikované techniky, natož pozorovat z velké vzdálenosti. Není zcela jasné, zda jsou tyto záběry podvrch nebo se jedná o skutečné UFO. V každém případě je to zajímavá teorie. Přátelé, jen se podívejte na tyto záběry. Z písku se vynořují nepříliš pěkná stvoření, je jich opravdu hodně jako mravenců. Všechny se chaoticky kroutí a pohybují všemi směry, nejdřív jich je málo, pak se počet stvůrek rychle zvětší a najednou pokryjí celou pláž. Příroda umí být naprosto úžasná a toto video je toho důkazem. Podívejte se na ten les. Je vidět, že doslova dýchá. Nevím, jestli jde o pravé záběry, ale po zhlédnutí snadno uvěříte, že stromy, tráva a květiny mají vlastní city. Mořské želvy, tyto živočichové, vypadají jako obyčejné suchozemské želvy a nezdá se, že by byly pro člověka nějak nebezpečné. Ale ani ve snu vás nenapadne, co mají v tlamě. Zní to možná divně a sotva někoho zajímá, jak to vypadá v tlamě tak obyčejného tvora, jako je želva, ale ve skutečnosti chrup těchto bytostí vypadá děsivěji než v hororových filmech. To většina z nás od roztomilých želviček určitě nečekala. Pravděpodobně jste také slyšeli, že želvy patří mezi nejpomalejší živočichy, ale to není tak docela pravda. Nejpomalejší jsou želvy sloní a galapážské, jejichž maximální rychlost jsou 4 km za hodinu. Želvy mořské jsou mnohem rychlejší. Mohou dosáhnout rychlosti až 35 km za hodinu. Čím je krunýr těžší a čím je teplota těla nižší, tím je její rychlost pomalejší. Pokud vezmete obyčejnou středoasijskou želvu na slunce, rychle uteče do stínu a překvapí svého majitele vysokou rychlostí. Samci dokážou velice rychle pronásledovat samičky a ty před nimi usilovně utíkají. Navíc želvy mají výbornou rychlost reagování. Jakmile se člověk objeví v dohledu sladkovodní želvy, bleskově skočí do vody z kamene nebo klády. Přátelé, to je pro dnešek vše. Dejte like a přihlaste se ke kanálu. Brzy na viděnou.